19. srpna 1968 jsem odjel domů, abych se oddal zaslouženému odpočinku. Dovolená. Dorazil jsem 20. ráno a ještě téhož dne poodjel s rodiči do malé Hanácké Výsky. Odtud pak ještě kus dál, na pokraji Chřibských lesů, když se vyskytovala chajdičková kolonie. V jedné z těch chajdiček jsme rozbili stan, neb čehože jiného dělat v okurkové sezóně. A tak ještě po povídání si s někdejšími spolužačkami, ještě dvouhodinovka v lese, košík hub a posléze táborák s kytarou a tramskými písničkami. Až když před půlnocí dohořel, hučelo to na obloze. Výrazem někdejšího příslušníka protivzdušné obrany státu velký skupinový cíl. Letěly andulky. Přezdívka pro Antonovy. Takový dost špatný pocit kolem žaludku. V chatě byla jenom stará Filipska, na něž bylo lze chytit krajské studio ve Zlíně, Brno a Vídeň. Brno i Zlín byly sticha, když jsem zapnul rádio. Vídeň hrála muziku. Já ostatně tehdy německy nerozuměl. Jen jsem vzbudil tátu, poslal mě spát. Ale otec byl nespavec, asi si pustil zprávy, když už jsem spal. Zbudil nás, byla tma, a řekl, že nás okupují Rusové. Pak bylo ráno, plačících mnoho, rozhořčení všichni. Od někud byly zvony, věc nezvyklá v tmavě růžovém Československu a za dne všedního. A pak už cesta vlakem, poslech rozhlasu, vlajky, trikolory. A podél trati jedna zelená margigotka za druhou. Přes tělo bílý pruh, na pažbě jména obětí. A pak po měsíci konečně do Prahy. V mikroforu mě kdosi vynadal do patetiků. To poté, když jsem cestou na Vinohradskou viděl onu Elgrečkovu fresku na Národním muzeu. A ohořelé a polámané stromy, zůstatky na vyhořelých budovách. A znak jisté deprese, dostavující se po dlouhém vypětí. Poznamenal jsem po příchodu do redakce, pro něž jsem svého času tu a tam pracoval, že ze snad země vlastní si armádu má bránit a že kdyby mi byl někdo dal do ruky pistolku, že bych byl střílel. A tak jsem byl Helenkou odvezen na letisko, posazen do letounu do Kodaně a odkázán na své jazykové neschopnosti. Měl jsem si vyřídit přepravu do Oslo až v Kodani. Dobře se to říká, těžko provádí. Galimatiášem splácaným z nejrůznějších fragmentů v jakési krylí Ido jsem se pokusil zažádat o místenku do Oslo letenku Maje. Nikdo mi leč nerozuměl. Ale jo, všechno vlastně. Jenomže jsem nevěděl, jak se řekne v kterékoliv rozumné řeči místenka. Až pilot, který se posléze ku přepážce dostavil, tázal se mne jazyky nejrůznějšími, jako do you speak English, parlez-vous français, parla italiano a tak dál, až došel ke spojení gavarítě parůzky. I odvětil jsem, že jo, ale moc, že se mi do té ruštiny nechce, že jsem okupovaný Čech. On na to, že je to sice správný, ale jestli tedy chci letět, že tuhle řeč použít musím. Použil jsem a za 20 minut odlétal směrem Oslo. Ještě jsem si stačil na letišti v Kodani koupit maskota Trola, což je zlý bůžek Severanů. Tenhle byl ale moc krásný, navíc ženskýho pohlaví neb měl sukni, já ho nazval Rebekou a Rebeka to všechno může potvrdit, nekecám, zeptejte se jí. Cestuje se mnou už desetiletí. Zachránili jsme svět před třetí světovou válkou, ničeho nelituji. I po 40 letech zůstává pohled generála Kosenka na srpnové události stejný. Muselo se to stát, muselo. Kdybychom vám nepřijeli na pomoc, začala by strašná válka. Na hranicích Československa už stáli Němci a Američané, jen čekali na pokyn k útoku. Kosenko velel v srpnu 68 sovětské 35. motostřelecké divizi. Na těchto archivních záběrech vystupuje z velitelského auta. Jeho divize přijela z NDR a měla za úkol obsadit centrum Prahy. Do Úzkých se Kosenkovi vojáci dostali hned po několika hodinách na Václavském náměstí. Valila se na nás lavina lidí, vůbec se nedali zastavit, nemohli jsme střílet, jinak by to byl masakr. Jenže oni nám zapálili 10 tanků, taky můj tank hořel. Když jsem lezl ven, začal po mně někdo střílet, div, že mě nezabil. Přežil jsem to, kulka zasáhla našeho nabíječe. Ta kulka, která mi mířila sem do hlavy. Šetření československých orgánů
nikdy v žádném případě to nepotvrdili. Kosenko si ale stojí za svým. Kontrarevoluce podle něj v Československu byla. Sám údajně zabavoval její zbraně, ukryté v sanitkách a na dalších místech. Osobně jsem to viděl, vždy jsem tam byl. Několik takových sanitek jsme sami zastavili. Byly tam automaty, pušky, granáty. Našli jsme je i na dalších místech. Sovětští vojáci opravdu zabavovali zbraně, nicméně šlo o zbraně lidových milicí, veřejné bezpečnosti, svazarmu a podobných vojenských a polovojenských organizací. 40 let po sovětské invazi do Československa žije generál Kosenko pořád ve svém světě, nedotčeném novými informacemi. On i jeho divize prý v Československu nikoho nezabili, pouze a jenom poskytovali bratrskou pomoc. Proto taky dodnes nenávidí slovo okupant. Chci vám, přátelé, ještě jednou říct, nebyl jsem nepřítel, okupant, nepřijeli jsme k vám ničit. Naopak, přijeli jsme pomoci jako nejbližší přátelé. Tak vás tu máme, bratři, z krve Kainovi. Po slové noci, která do zad bodá dýku, tak vás tu máme, bratři, v noci Stalinovi. Však ne tak jako včera, dnes už bez šeříků, však díky za železné holubičky míru a díky za polibky z chutí hořkých mandlí v krajině přelíbezné zavraždili víru. Na cestě rudé šípky jako pomník padlých vám poděkování a vřela obětí za provokování a střelbu do dětí. A naše domovy nechcou vám domovem. Svědky jsou hřbitovy páchnoucí olovem. Vím, byla by to chyba plivat na pomníky. Nám zbývá naděje, my byli jsme a budem. Balšoje vám spasí, babrátě za chvátčiky. Spasí, babolši, nikak dáně zabudím. Nikak dáně zabudím.